Vážení přátelé, představuji vám horkou novinku. Hledáte-li obchodní či výrobní objekt s rozlehlým pozemkem s možností vybudování dalších staveb? Hledáte objekt po zdařilé rekonstrukci? Zázemí pro firmu, podnikatelský či investiční záměr? Nebo s možností přebudovat například na ubytování? Nemovitost je územním plánem určená jako plocha smíšených aktivit. Napojená je na kanalizaci, veřejný vodovod, elektřinu a samozřejmě na bezpečnostní systém. K dispozici prostorné zázemí například vstupní foaje, hala, kanceláře, parní sauna, fitness, dílna, sklady, garáž a další prostory. Objekt byl využíván pro autodopravu. Mnoho parkovacích stání. Široké cihlové zdivo zateplené, plastová okna, vše ve velice dobrém technickém stavu. Neváhejte a domluvte si prohlídku ještě dnes.